Čaute, vítejte u prvního unboxingu. Nemám to nějak obkecávat, nechci to ani nějak obkecávat, tak jdem na to. Čaute lidi, tohle je první video a je to unboxing. Přišla mi objednávka, kterou objednala moje milovaná maminka, kterou fakt miluju. Já ať víš jenom, že si to má otevřít. Já si to otevřu. Otevřu, no, jsem si to říkala, že to je tak lehce. Já jsem se do toho balíku už dostala. Jo, je to už jde. Tak jenom nějaká kůžka. Ale kámo, to je nejhezčí, tam je na tom nálepka i thank you, kterou jsem ne... Já jsem happy. Co nesmě. Tak kdybyste viděli. Koukejte, tak jako Milano Lesk. Já mám 20, já mám 1, takže to je můj lip volume. Já to chci vidět, to moje. Takhle tomu chtěla jít, oh my gosh, to je mega hezky třeba. To je moje. Mamka má 2, ne 20, aha. A tohle je maminky. Jakože, OMG, já si ty obaly nechám. Takže je to také zřejmě. Čekala jsem to, že tohle to tam není, že to je jen bílé, ale to je ono, já si to musím dát na rty. Použijem první to od mamky, protože já být tester, jsem testovací subjekt u všeho. Takže to jde bílé. No, je taky alinatý, je to příjemný na rtech mega třeba. Voní to krásně, takže doporučuji vám Kiko Milano. Jako voní to, je to hezky. Já chci ten růžový. No, já jsem happy. Já ji miluju, maminku. Jakože kdybyste se ptali, Kiko Milano jsou lesky. A tak tradiční lesky, jako jsou drahší značka, není to třeba jako Juicy Bombs, myslím, že to je od Essence, ale za to radost to stojí. Někdy má, tak se nechám obojí, ale mám. Aha, už mi se toto volume, to pálí. Třeba jemně pálet. Aspoň mi bude tepličko. Takže se krabičky se musím nechat. Říkej Milano, prostě jsem happy. Takže, maminko, děkuju ti. Děkuju ti. Takže, vím, že to bylo krátké video. Příště bude další, ale bude to vlogisek. Takže, pac a pusu, čau. Já vím, už jsem se s váma loučila, ale to nevadí. Můžu se s váma rozloučit ještě za chvilku. Jakože Kiko Milano, ono je mega hezky třeba pro lesky, takové elegantní. Jakože když bych to slyšela já před pár lety, tak bych řekla Kiko Milano, to já neznám, co to je? Jakože nemají jenom tohle, mají pak oční stíny, tvářenky, pudry, hrdinky, prostě je to kosmetika. Ale já ty kosmetiky znám, vlastně jako první jsem znala, já nevím, proč tohle dělám pro tohle, a to je jedno. Prostě jsem první znala, jo, tohle, prostě Kiko Milano. Prostě to vypadá tak hezky. Kiko Milano, prostě je to takové olejnatější. Ze začátku to pálí, ale je to příjemné, ale prostě, že já jsem nikdy nebyla na růžový lesky nebo tak, ale s Kikem Milanem to první asi růžový les, který můžu nosit. Dostala jsem na Vánoce jednou růžový les od. Ve škole jsme si dávala dárky a růžový něco. Já jsem ještě nikdy nepoužila. Nikdy ho nepoužiju, takže že je moc na mě růžový. To je třeba, není to ani růžové, to je úplně. Víte, proč jsem říkala, že to je hezký obal. Je růžový. Prostě vždycky to dostanete v nějakém tom. A koukejte i pro. Tam je takhle nálepka thank you for your order. Já nevím jenom, co je to order, jinak to se přeložím. Jakože nejde přímo z Kika Milana. Nejde přímo z Kika Milana, protože nesehnala. Je to spíš, mamka to našla prostě někde. Takže jsem že na Facebooku říkala, a prostě tádek to je mega hezký třeba.
Jako i ty obaly jsou ty obaly jsou hezký a I love it. I love it. Jestli budete chtít více takových unboxingů, haulů nebo tak mi určitě pište, jestli budou otevřené komentáře a u příštího videa bude další příští video. Tak čus! Jo, jenom ještě, kdyby bylo jasno, bude blogísek. U toho zbytku dnešní zůstaneme, takže tak čau.